Tak vás zdravím, vaše zdraví, ať je pevné dnes i do budoucna. So I greeting you and I wish your health be strong today and even in future. Dnes si povíme něco jen ve zkratce. Je to takový testovací jakoby video záznam. This video will be short only for testing the double language solution. Ale příště vám řeknu, jak si dávat pozor na kouřovou clonu a na odvádění pozornosti přímo od jádra věci. But in next video I will be telling about whales, like smoking whales, without being distracted, for example, by government or false media. Pamatujte si, že nikdy nejde o to, co se odehraje, ale vždycky o to, jaké následky to bude mít. So remember that it's not just important what's really happened, but also these consequences are important. Jeden příklad za všechny. One example. 11. září. Letadlo narazilo do budovy. Ve skutečnosti letadlo to nebylo, byl to hologram. A bylo to předem všechno připravené, že ta detonace šla přesně chronologicky, detonačně se sesypala na prostou přesnosti. For example, the plane crash into the business towers in America was very suspicious because in the video recording you can see an explosion likely even a little bit before the plane crash inside into the building. Jaký to mělo vlastně následek? Oblbnout jakoby celý svět a zaměřit pozornost na ten výbuch. And the consequences was that all world was be like in higher security even without real reasons for that. And everybody will be focusing on that explosion. Ale ve skutečnosti šlo o to, jaké to bude mít opodstatnění a následky do budoucna. But even more important are the consequences which will be in future. Teď měli ty temné jakoby síly zelenou vypravovat se do cizích různých států. So until this event, the bad forces have were allowed to going into another countries. Kam si předem vždycky nainstalovali jakoby hračky CIA, teroristy? So these terrorists was able to go as far as they want. A vždycky byli tam, kde jsou ropovody nebo zlatý ložiska. Tam najednou vždycky byli teroristi. And they were focusing on higher incoming countries or facilities which are very expensive. Takže to byl propracovaný podvod, jak vykořisťovat, jak drancovat a neporušovat jakoby charty nebo protokoly OSN. So it was like a very much deliberated scamming. A každý stát, kde byly hromadné jaderné zbraně. Příklad Saddam. So each country with atomic bombs, like for example Iran. A nakonec jsme zjistili, že tam byly plný kontajnery zlatých cihel. But there was not atomic bombs, but only a gold treasure which the American soldiers taken. A to jsou ty jaderné zbraně. So that was kind of the no much nuclear weapons. V Libii Kadáfi to samý. The same was in Libya with Gaddafi. Takže toto je ta jejich temná satanistická práce. So this is like a satanistic work. A pamatujte si. So remember? To, co dělali předtím. That what they are doing before. Ty temné elity. These dark elites. Tak vám garantuji, že jejich potomci jdou ve stejných vizích jako jejich otcové. I guarantee that the ancestors of them are going into the same steps as their fathers. Takže to, co se odehrává dnes. So that what was ongoing today. Dělají ty sami mocnosti temné, co dělali v naší minulosti. Is done by the same powers as the in the history. Tím myslím to, co dělali se Saddamem, s Asadem, s Afghanistánem, Vietnamem. To jsou pořád jedni a ty sami lidé. So this is the same story about Afghanistan, about Iran, about Libya. Nebo jejich potomci. That are the same people or their childs. My jsme jakoby pod invazi. We are under invasion. Velice sofistikovanou a neviditelnou. But we are high sophisticated and invisible. A to nejhlavnější je satanismus a
fascismus. And the most important are satanistic ways and Nazis. Víte někteří z vás, že kolem Adolfa Hitlera byl vlastně úzký kruh a to byli všechno okultisti. So there was quite of much of occultists around Adolf Hitler. A v současné době tato válka je okultní. So in this time this war is occultist. A proto my musíme proti těm okultním sílám pracovat nebo so, ozbrojovat je spirituální sílou. So we have to work and even having a war in a spiritual meaning. Tak jako teď řeknu zase jeden příklad. So another example. Člověk, který byl zraněný, ať to byl třeba Joe Dispenza, nebo zázračný muž z filmu Tajemství. So a person which will be harmed, less Joe Dispenza. Který ležel na posteli a řekli mu doktoři, že už nikdy se nezvedne, že má narušenou výchu a že je tak zraněný, že prostě, když to vyjde, tak bude na vozíčku. And the injury was so bad that these doctors told him that he will be at the best on wheelchair. Vidíte, a on se nenechal zhypnotizovat. But he don't get that hypnosis and he do done the most for his recovery. Řekl ne. He say no. A takové ne musíme říct i my těm globalistům. And we have to say the same no to these globalists. My nejsme bezmocní. We are not powerless. Naopak, my jsme mocní a oni jsou bezmocní. We have the power and they are powerless. Protože my jsme spojeni se Stvořitelem. Because we have the connection with the Creator. A oni se Satanem. And they are only have connection with Satan. Satan je číslo dvě. And this is just number two. A všemohoucí je číslo jedna. And the Almighty is number one. Oni mají moc, já to nepopírám. They have some power, I do not deny it. Jsou velký. They are quite very big. Ale vím, že jejich základy jsou na hliněných nohách. But they have no true basics. Proto oni se nakonec sesypou. Therefore they will be crushed down. Ale my musíme vědět přesně, jak máme zaútočit a jakou sílou. But we will need to know how to exactly attack them. Jestliže někdo ležel na ty posteli, že se nemohl hnout, jediné, co mohl, používat mysl. So the injured person who can be don't moving because laying on the bed can at least using his mind. A jestli znáte ten příběh, jaké byly následky, že svou mysli nastartoval samou uzdravovací jakoby systém v celém organickém systému. So he was able by his mind power to start the healing solutions for his body. Svou mysli vstoupil do jádra své buňky. He entered a core of his body with his mind. Vyslal tam signál. He sent a signal. Regenerační. For a regeneration. Samouzdravovací. For being healthy. Ve výsledku nakonec stál proti těm všem lékařským prostě instrukcím, že to není možné. So in the end, against all these doctors saying he was able to stand up. Proto nikomu nevěřte. So do not trust anybody. Ani mě nemusíte věřit. Even do not trust to me. Ani o to nestojím. I am not fishing for that. Já chci, aby vy jste byli vlastní badatelé. I wish you will be your own scientist. Aby vy jste se vydali sami na cestu. For you be able to walk your own way. Pracovali s informacemi. So you should walk with your informations. A sami si to všechno odhalili a zjistili. So you will be able to discover all these secrets by yourself. Budete dostávat indicie. You will be getting indicies. Budete skládat do souvislosti. And these hints you will be able to put together. A to, co vám bylo nejasné. And everything which is not clear. Vám bude jasné jako dnešní den. That it will be clear as the day. A to bude vaše mapa. And it will be your map. Jakou cestou se vydávat. Into which journey you should take. A proto, když ten nemohoucí se zvednou pouze díky mysli, znamená to, že mysl má nesmírnou moc. So the story about the injured person who was able to recover himself just by mind power, that means that the mind has a very big power. A pokud my jsme jakoby bezmocní, také ležíme jakoby na jakési posteli, že globalisti nám vytvářejí tady prostě drakoniánské prostě opatření a předpisy a zákony. So these globalists making us all injured persons without any power.
Tak my se musíme zachovat jako Joe Dispenza. We have to follow the Joe Dispenza's example. Říct ne. To say no. Říct své duši a svému duchu ano. And say yes to ourselves. A proměnit se jako housenka motýl. And change like a caterpillar into the furnace stage. Pouta proměníme na křídla. So take away the chains and make a wings. A pokud se pospojíme, and if we put ourselves together, po struktuře, and make a structure, tak žádný režim nás nedokáže zlomit. There are no globalists, no government will be able to break us. Naopak, my zlomíme je jako zápalku. And even we will be able to break them. A věřte, že oni to vidí. And they are knowing that. Proto dělají všechno proto, aby nás rozdělovali. And therefore they are doing that much they can for separating us. To proto, aby nás oslabovali. The reason is to make us weaker. Proto je dobré so použít good. Tu vnitřní sílu. So it's good to use your inner power. Proti těm našim politikům. Against our governments. Kteří mají obojky kolem krku. Because they are slaves of Satan. A druhý konec vede za oponu, který je ve skrytu. And that's a hidden connection. A tam ho drží loutkovodič. And somebody is leading them. Který má kompromitující materiálu. Maybe because the leader has some compromitation materials over them. Vůči našemu politiku. So these politics are like his slaves. Proto musí hájit cizí zájmy. And therefore the politics are doing job for somebody other. A musí jít proti svým vlastním obyvatelům. Even by trying his own people. Ale naší práci je. So our work is. Uštípnout, přestíhnout ty provázky. To cut off these strings. A loutka se sesype. So then the Muppet will crash down. A loutko vodičovi zůstane pouze provázek bez figurky. And the leader will be having the strings, but without the Muppet. A toho, když dosáhneme. And if we'll be able a ta možnost tam je, že na to máme. And there is the possibility that we can a dáme reach. Si tam do vedení opravdu kádři. Then we can put true people into the leaderships. Budou budovat. And then you will be able to build. A ne likvidovat a bořit. And don't just be trying us. Proto oni tam nainstalovali ty devianty. So today's there are traitors there. Aby bořili. And they are breaking us down. Jejich politická práce jako bouchání bouracím kladivem. Their politic work is like a crashing building. Zlikvidoval veškerou naši strukturu, infrastrukturu, naše fabriku, našu ekonomiku, naše kořeny, všechno zbořit. They are even crashing down our economics. Protože velký reset chce stavět na nových základech. Because the new world order or the big reset wants new basics to be built. A věřte mi, že i ti největší zednáři nebo ten globální kmotr, Klaus Schwab. So even these bigger leaders like Klaus or Schwab. Nebo ta kinekoložka, ta Ursula. So somebody kinecologist named Ursula. Mm-hmm. To je předsedkyně Evropské unie. She's the chairman of European Union. A všichni ti, co s nimi spolupracují. And everybody connected with them. Oni nemají jistotu, jestli to vyjde, věřte mi. Vždycky tam blítnou nějaké vidle. Někdy s výbušinama, někdy bez. They have no assurance that they will be succeed. Takže je to všechno na nás, proto musíme otočit svůj úhel pohledu 180 stupňů sami do sebe. So that's everything is up to us and we have to turn our side into ourselves. A nastartovat své vnitřní síly. So we need to start our inner powers. Proti těm vnějším sílám. Against the external powers. Hlavně si uvědomte. The most important is. Je naše paradigma. Our paradigm. Naše myšlenky. Our way of thinking. A teď pozor. So beware. Z jakého materiálu nebo z chemie, z čeho jsou vyrobené? Můžete mi to říct? So from which source are the mind is done? A kdo je architekt? Kdo je stvořil? Who is the creator? Kde jsou? Where are they? Vidíme je, slyšíme je? Are we able to see or touch them? Takže jsou nemateriální. They are not material. Tak proto vám říkám, nevěřte tomu, co vidíte. Therefore I'm telling you to not believe what you are see.
nebo tomu materiálnímu. Or to the material world. Protože vy nakonec stejně vycházíte z toho nemateriálního, posuzujete to materiální. Because for you is the most important and not material way. My jsme obrovské tajemství. We are big secret. Stejně jako vesmír. Exactly like the space. A když se spojíme, if we put ourselves together, hluboce, deeply, sami se sebou, with ourselves, jsme spojeni s vesmírem. We will be also connected with the universe. A když dojdete do bodu, and if you reach the point, že ze všeho moucí už si tykáte, that you will be in direct contact with the Almighty, tak máte největší ochranu v celém vesmíru. That you have the highest protection in all universe. A čím víc nás bude, and if there will be more of us, tím větší naději a šanci máme, then the higher hope will be for all humanity. Že na dálku dokážeme ozbrojit všechny ty satanisty a ty temné síly. And then we will be able to disarm all these satanists and dark powers. Zatím se s váma loučím, tě jenom zkrátce, to jsem vám tak chtěl říct. So goodbye for now, this was just a short video. Anglicky hovořícím lidem. Experimenting with double language. Chci vám říct, že se všema obyčejnými lidmi ze všech zemí, i s Ukrajincema, ale myslím těma obyčejníma lidma, který opravdu trpějí. So I'm speaking to all ordinary people, even the Ukraine people. I v Pakistánu. Even the Pakistan. Ve všech zemí po celé planetě. In all countries, through all regions. Já jsem vždycky na straně těch obyčejných lidí. I'm always here for the ordinary people. Protože ti vždycky trpějí zadarmo. Because they are suffering the most. Zlo dělají vždycky ty oligarchové, ty boháci a ta mafie. The evil is done by the oligarchs, by mafia and by bad governments. Tak to je zatím vše. That's all, so goodbye. Přeji vám hezký den. So I wish you nice day at the end of night. Hodně síly a zdaru. Much power and success. Protože věřte mi, že to budem opravdu potřebovat. Because trust me, we will be needed it. Do 10 dnů, do 10. 10. Until 10 of 10. Přijde velké překvapení. Will big surprise will came. Nechte se překvapit, těsně předtím vám to odhalím. It will be big surprise, but I will tell you about that just before. Tak zatím, adio, amigo. So, goodbye.